Jsem na severu Islandu a rád bych vám přečetl několik básní od islandské básnířky Sigurbjörg Prastardóttir. Přeložila Marta Bartošková, vyšlo v časopisu Plav. Sigurbjörg Prastardóttir, Rytmus. Nejkrásnější výhled je z letadla, nechala jsem se slyšet mnohokrát. Abych to ale uvedla na pravou míru, nemám na mysli majestátní pohoří a nádherná města, nýbrž křídla, jako tohle. Stříbrošedé lišty, jak klapou u uší, blikání světlometů v noční tmě a svítivě žlutý hák, na který si teď navléknu lano záchranného člunu a lituju, že nemám vodotěsný fotoaparát. Smrtelnost. Spatřil jsem obraz sopečného výbuchu. Červenožluté šátky vplétaly a protkávaly oheň ohněm a uprostřed živé maso. Cesta k sopce. Smutek islandské krajiny je hluboký. V chladnoucích hrudích se chvějí struny a praskají pod skalou, kde tě nikdo neuvidí. Jen vymřelí ptáci si staví hnízda v plnovousech chuďasů. Pohřbené písky se propadají a bělostné kosti prstů si razí cestu vzhůru, vyrážejí ozvěně dech. Ale tak, aby nejhlubší dunění neutichlo, pronásledovalo.